Alexander Smita je předsedou Realtopu Praha. Jak se vůbec narodilo spojení Realtopu s Ondrášovkou? No tak my se snažíme pomáhat fotbalem, dětem hlavně, a líbí se nám, jak to Ondrášovka dělá, takže si myslím, jako, že to spojení je logický celkem. No. A jak se narodilo? Přes Kubu Koháka, který vlastně je patronem Ondrášovka Cupu. Co si od toho vy osobně slibujete a co myslíte, že si můžete vzájemně nabídnout? No tak my se určitě budeme zúčastňovat superfinále tady na Strahově, kde budeme hrát exhibici, a slibujeme si, že si tam vytáhneme nějaký mladý talenty do budoucna pro Real.